Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. K výročí AC/DC. První světová zkušenost ve slučování hudby legendárních Australanů a symfonického orchestru. Hlas Bona Scotta od Matteo Giovannone Itálie a skupina AC/DC se symfonickým orchestrem. To je čistá energie australského roku. AC/DC Tribute Show Highway to Symphony. 20. února v Hradci Králové. 21. v Ostravě. 22. února ve Zlíně. 23. v Brně. 24. února v Praze. Více informací na www.art. Partner.cz. Předprodej vstupenek v Ticketportál a ticket-online.cz. Ahoj, zdraví vás Klubovka TV a s ní Zuzana H. Dnešním hostem je Olda Mašek, frontman skupiny Zvláštní zóny. Ahoj, ahoj. Oldo. Čauky. První otázku, kterou na tebe dneska mám. Zvláštní zóny, to je takový zvláštní název. Jak jste na něj přišli? No, přišli jsme tak, že jsme zjistili, že jsme zvláštní lidi, takže jiný název nás ani nenapadl. Tak to je. Hezký. Chtěla bych se vás zeptat, jak dlouho spolu fungujete a odkud vlastně jste? Ta kapela pod tímto názvem funguje skoro 20 let a jsme taková středomoravská grupa. Jo, takže Olomouc, Štenberg, Přerov, někde v tomto regionu se pohybujeme. Tak to je nádhera. A do jakého žánru se stylizujete? Máte vůbec nějaký žánr? Tak základem všeho je vždycky song, jo. Takže vznikne nějaký song, ten vznikne většinou na kytaru nebo na klavír, no a pak přemýšlíme v té kapele, kam ho posunem. Někdy je to rock, někdy je to dokonce takový něžnej beat, no a někdy je to alternativa, někdy je to tvrdý rock a teďka dokonce ti blázni, co mám v kapele, tak jsou schopni udělat i metal. Což je paráda. To je dokonce takový multižánr až vlastně. No tak to je fantazie. Já bych se vás ještě chtěla zeptat, plánujete něco pro lidi teďka do budoucna, nebo taky kde vás najdou? Ještě jsem se vlastně chtěla nejdřív zeptat, kde vás lidi najdou? Máte nějaký YouTube kanál, někam kam vkládáte písničky? Tak já bydlím doma ve Štenberku, kdyby náhodou někdo z fanoušků Klubovky chtěl, tak může za mnou přijet na náměstí, jo. Ale samozřejmě jsme na Bandzone, na YouTube to jsou spíš takový, tam samozřejmě nás taky najdou, ale jinak na našich koncertech nás většinou najdou. Jo. Jsme trošku jakoby oblastnější kapela, když se tak řekne, kapela regionálního významu. Ale tak to je a teďka, když se ptáš teda na to, co budeme dělat, kolik máme koncertů, promiň, jedem, no tak to tak je, že letos budeme dělat desku. Takže nemáme žádný plány, samozřejmě máme místa, kde víme, že nás zase pozvou a tak uvidíme, jestli půjdeme nebo ne, ale neplánujeme nic tak moc, kromě té desky. A bude tato vaše nadcházející deska také taková multižánrová, nebo na co se mají tak lidi připravit? Tak my první desku, kterou jsme oficiálně vydali, můžu ukázat, ano. Tak je Továrna na mraky, v roce 2017 jsme ji vydali a ona už sama o sobě je multižánrová opravdu, jo, to znamená, je tam něco do blues, je tam něco do rocku, je tam něco k folku a tak dále a je tam něco i tvrdšího, no a tohle nechceme nějak měnit, protože to, co prostě z nás vyplyne, tak to tam bude. A vaše texty jsou tedy čistě české? Ano, ano. Základem všeho je dobrý text, jo, nebo dobrý text, to posoudí samozřejmě posluchač, ale to je základem toho vlastně budování celé té kapely od začátku, bylo to, o čem vlastně píšeme a jestli to, co píšeme, nám dává smysl. A kdo je ve vaší skupině textařem a kdo hudebníkem? Kdo skládá, kdo textuje? No tak nejlepší jsem já. Moc děkuju všem. Kluci, to je hodně slabý, jo, ale texty píšu já, zbytek dělá ta grupa, ti chlapci kolem mě, no a kdyby teda ta grupa kolem mě nebyla, tak ta písnička je poloviční. Takže to děláte všechno tak nějak dohromady. No a kde se na vás mohou lidi v následujícím teda roce těšit? Máte nějaký už domluvený koncert nebo zatím ještě ne? Zatím je v nadcházejícím čase pouze to album? No tak jsou místa, kde budeme vystupovat. Ve Štenberku máme tradiční takový trošku fest, který děláme my v parku, taky hraní v parku, je tam potom, jsou to nějaké městské slavnosti, ale bohužel ti nemůžu říct teďka termíny, protože já ani nevím, že jo. Dobře, tak určitě sledujte Zvláštní zóny a my s Klubovkou se s váma pro tentokrát loučíme. Děkuju, Oldo, za rozhovor.
žijte v hudbě. Mějte se krásně. Ukaž všem, který rádio je tvoje krevní skupina a kupuj trička, klíčenky, půl litry, podtácky, otvíráky a ještě mnohem víc s logem Rádia Hej v e-shopu na webu hejradio.cz. Ohákni stylově tvý kámoše, ale i sebe věcma s logem Rádia Hej. Hejradio.cz.